Dobrý den přátelé, vítám vás u dalšího videa. Dneska bych se s váma rád podělil o jeden hrozně jednoduchý trik, který vám může ušetřit spoustu času a případně i nějaký chyby. A přitom vidím, že ho skoro nikdo nedělá, jo? A myslím, že vám to třeba u může ušetřit nějaký nervy a trochu času. Tak, ten trik se týká... V podstatě řešení spousty rovnic, kde to na konci končí nějak takhle, jo, že máte nějaký zlomek, jak já jsem si tady dal 7, 7, 17 x rovná se třeba 35. Jo. A teď chcete jako dopočítat, kolik je to x, že jo. tak standardní postup je zbavit se zlomku. Že jo. Takže to vynásobím 17. Uh, no a teď konci dobře, tak když to vynásobím 17, vlevo mi zbyde 7x a v pravou kolik je. 35 krát 17, tak to z hlavy teďko, jako, nevím, že jo, tak, tak to teda vynásobíme, 35 x 17, 5 krát 7, 35, 3, 3 krát 7, 21 a 3 24 a tadyhle napíšeme 35 a mělo by to být hotový, ne? 595. Aha, dobře. Takže 7x rovná se 595, jo? A teď to teda vydělíme sedmi, že jo? Abychom získali, abychom získali x, Dobře, tak kolik je 595 děleno 5, no tak 490 je 70, že jo? 7x70 je 490 a zbývá mi 105 a do 105 se sedmička vejde. A jako. 15 krát takže by to mělo být 70, 85, asi tak, jo. Radši to, radši to uvěříme, že jo. Přece jenom třeba, když jsme u těch přijímaček, že jo, tak radši, radši, jako opatrně, dobře, tak do 59 se sedmička vejde. 8x, 8x7 je 56. Takže zbývají 3, 35, 5 krát se to tam vejde a zbyde 0. Dobře, takže 85, paráda. Takže máme výsledek, x je 85, jo? Tak, a schválně se podívejte, jak dlouho to trvalo, jo? Tak, <laughs> takže tohle je jako standardní postup, že jo? Takhle nás to učí ve škole. Jo? A, a, je to jako v pořádku, že jo? Akorát to prostě strašně dlouho trvá. <laughs> tak, um, no, co můžu udělat jinak, že jo? Všimněte si, já jsem to nejdřív násobil 17, abych se zbavil toho zlomku, že jo? A pak jsem to dělil těma sedmi, Ale když se podívám tadyhle doprava, že jo? Tak 35 je dělitelná sedmi. A já to můžu udělat v opačném pořadí, jo? Je to trošku jako neintuitivní, že jo? Že se nezbavím jako toho zlomku. Ale já když to nejdřív vydělím sedmi, tak vlevo dostanu co, no? Tak 7 17 děleno sedmi je jedna 17, že jo? A je bude x. Rovná se a 35 děleno 7 je 5. A teď to vyná těma 17, že jo. A co dostanu? No tak vlevo x, že jo, a vpravo 5x17, 50 a 35, 85, že jo. jo? A jsem hotový. Jako za zlomek času, že jo? jo? Tak vždycky, když budete mít nějakou, nějakou takovouhle uh, rovnici, že jo, tak samozřejmě většinou to nebejvá takhle, že jo? ale jako i když jo, třeba, třeba no, takový ty úlohy, kde počítáte třeba nějaký procenta nebo nějaký části, jo, tak dost často dopadnou tímhle tím způsobem, že jo. No, tak si to nejdřív semrkněte, jestli se to nejdřív nedá vydělit a teprve potom vynásobit. Jo, ať tam zbytečně netáháte ty velké čísla, že jo? Protože já, když to nejdřív vynásobím, tak mi tady vznikne velký číslo a to pak musím dělit těma sedmi, jo? A to se dělá blbě. Lepší nejdřív vydělit a pak vynásobit, samozřejmě, když to jde, že jo? jo? Tak jo, super, díky moc, mějte se krásně a uvidíme se u dalších videí. Víc videí najdete taky samozřejmě na Matematikátoru a pokud byste potřebovali se pořádně připravit na příjmačky, tak dole pod videjkem je odkaz na moje kurzy. Mějte se krásně, čau!